Jsme rádi, jsme tady nenechali jeden zápas a vyhráli jsme sérii 4-0. Jsme za to rádi. No. Na dnešní výhře se podělá především tvoje lajna, ty sám si dal krásný gól, jak bys ho popsal? Tak tam jsme vlastně v oslabení ujeli ze strany 2-1 a ten back ho dobře jakoby vybránil, lehnul pak do toho a mě napadlo se ho stáhnout, ale pak mi nakonec vyšlo i stáhnout gólman na druhou stranu a jsem rád, jakýhle gól jsem dlouho nedal. Hezký. Já si myslím, že jsme hráli hodně pospolu, že jsme tam hráli dobře box, všechno, dodržovali jsme systém, co jsme si vlastně řekli. Pár chyb jsme udělali, jestli to nám ujížděli, ale výborně nám odchytali golmani, což je super. Golman vlastně potřebujeme do playoff. Teď nás čeká semifinále, soupeře zatím ale neznáme, jak se budeme zatím připravovat? Tak připravovat se budeme individuálně podle toho, kdo postoupí, ale nejspíš si myslíme, že by to měla být hlava. Musíme se ani zaměřit, co hrajou, přeslovky, oslabení. Zacení připravení stejně dobře jako na Ústí. Tady v Ústí jste měli parádní domácí kulisu od fanoušků kladenských, co na ně říkáš? Bylo to super, přijelo i dneska hodně, snad ještě víc než včera. Je to hezký, ještě přijedou a ženu tě dopředu, ten tým. Samozřejmě zápasy první a třetí byly vyrovnaný, ale projevilo se, že máme v týmu střelce, s kterými jsme počítali do playoff a ve druhém a ve čtvrtém utkání, kdy nebyl den volná, tak si myslím, že jsme měli daleko víc fyzických sil a to se vždycky od půlky zápasu projevovalo. A myslím si, že 4-0 je pro Ústí krutý, ale postupem zaslouženě. Tak spokojen jsem úplně maximálně, samozřejmě, když se vyhraje 4-0 na zápasy. S Ústím samozřejmě, který je těžký soupeř. Oni skončili 10. letos 6. takže jsme věděli, že nás nic lehkého nečeká, ale zvládli jsme to docela s přehledem.